Je jasný, že jsem napsal před vstupem do politiky mnoho kontroverzních výroků. Jsou to v podstatě zcela nepřijatelné výroky. Něco Filipu Turkovi můžeme nechat je, že konzistentně se vyjadřuje jako rasista, jako xenofob, jako homofob a myslím si, že takovéhle nenávistné projevy by neměly být v představiteli žádné funkce v demokratické zemi. Homosexuálové, Romové a další patří mezi mé nejlepší přátelé. Velmi často se vymlouvá a lže. A to také není něco, co by mělo být právě u šéfa diplomacie něčím, čím se jako prezentujeme, protože tady musí samozřejmě platit ta podaná ruka. Rozdává svůj telefon opilý v hospodě, aby si tam kdo psal, co chce. Opravdu chceme pro boha někoho takového, aby jel do cizí země. A tam Bůh ví, komu dával telefon, kde ten člověk bude Bůh ví s kým řešit něco hlasem šéfa české diplomacie. To snad opravdu ne.